Já taky ne. Takže dámy a pánové, máme tady druhý den, dneska je neděle. A teďka se jdeme podívat za Tedou. A dneska nás čeká nějaký výlet. Nevím teda kam pojedem. Asi to nechám na tátovi. Protože jenom táta je místní. Koukám tady na rváno po ránu. Mám ještě zavřeno, ale dneska neděle, ale... Tam je o 9. Neděle o 9. Jako chtěl říct, ale je jako tady jako co? Tak Kaufland, jdeme do Kauflandu. Chceme koupit dědovi plzeňský pivo a kupujeme ho na Slovensku. Chceme koupit dědovi slovenský, chceme koupit dědovi na Slovensku plzeňský pivo. A myslím to, aby jsme ho vezli přes celou republiku, tak ho koupíme na Slovensku v Lohovci, to je, viď? Tak to se to dělá. Jo. Tak tady je Kaufland má od 8, možná od 7, co? Jinak včera to byl parádní vejlet, jako fakt super. Já doufám, že to není naše poslední dovolená s tačkou na motorkách. A doufám, že možná bychom možná i pořídili nějakého cestáka pro tátu. Ne, že by táta nebyl spokojený, ale takový vestrumík, co? Litrovej, co? Táto? Dobrý, ne? To se ti líbilo, co? To je taky funguje přenos prava, nebo ne, co? Tak jsme koupili dvě piva. A jedeme směr děda. Respektive směr bojničky. Tak, jsme venku z Lohovce, 90, šup. Rvi to tam, sejáte. Rvi to tam. Mhm, 64. Vražet na rychlost. No a když se podívám po okolí, tak ty mraky nejpadají špatně, jako. Mohlo by být pěkně. Já jsem si teda dneska znova za sebou nepromok, kdyby náhodou. Táta mě přesvědčoval, že nemusím. Dokonce mi říkal, že nemusím s sebou brát všechny kufry. No a najednou jak se hodí, ale na pivko, no. Koupili jsme Plzeň v plechu. Nevím, na kolik to vyjde, no. Ale řekl bych, že to bude o něco málo dražší než Plzeň, ne, co? A to jenom proto, jestli to přepočítá na euro. Nazdar, kámo! No a tady je krásný výhled, ale. Tady je krásný, úžasný výhled. A tady vzadu je vyhlídka. Tam se pojedu podívat s taťkou asi potom. To je tady, ne? To víš, že tady je vyhlídka, ale. Ne, to ani ona ještě. Tady je vyhlídka. To víš, sem pojedem. Jdeš kam na pole? No a jsme tu. Tak, tady za kostelíkem doleva. No a jsme tam. Dámy a pánové, jsme tady. Takže já se s váma zase rozloučím a vozvu se. Asi až někam pojedeme s tačkou potom, jo? Tak se zatím mějte pěkně a já se vozvu. Když tady skokán, jak to jak blázen, já se vozvu za chvíličku, jo? Tak čau. Ahoj, dej se.
Takže, dámy a pánové, teďka jsme byli s dědou na obědě. Musím říct, že tady výborná restaurace. Myslím, že to jmenuje Jaštěrka. Řekl bych, že to bude něco jako Ještěrka. Měl jsem tady nějakou kuřecí kapsu plněnou se sýrem, se šunkou. Výborný to bylo, výborný. A teďka se jdeme podívat do Sereď. Sereď to jmenuje, myslím. Tam máme ještě jednoho příbuzného. A jdem se tam podívat. Táto, kam jdeš? A jinak jako. Paráda, parádní vejlet. Akorát se vážně obávám, že asi nebudu natáčet cestu zpátky, no. Prostě nemám místo na paměťovkách. Já jsem to nějak hodně podcenil, já jsem čekal, že budu natáčet jakoby míň. Počkej, kudy jedem? No právě, jo. Takže teda vůbec nevím, kam jedem teda. Nebo kudy, respektive. Já bych radši jel někam do těch kopců teda. Chtěl bych se podívat na nějaký hory, ne? Co, táto? A myslím si, že dneska budeme tankovat za eura. Dneska budeme tankovat za eura. A nebudu tankovat plnou. Já chci natankovat na celý euro, abych nemusel mít nějaký těch drobáky. Těch centy, to je něco neskutečného. Jako celý eura, jako jedno euro, dvě eura jsou v pohodě. Ale jak mi tam dají ty půl centy a 50 centů a 10 centů a 5 centů, tyhle, to je strašný. To, kdo vymyslel, to nechápu. Jsme tu. Není to Sereď? Není to Sereď. To jsou Šúrovice. Zpomali. Já neumím slovenský kvákovat ani slovo, ani správnou výslovnost neumím. Tě. A zase jsme ve vesnici, ne? Počkej. Aha, takže my asi budeme celou dobu ve vesnici, ale jakoby to je rozdělený. Aha. Tak to potom jo. Když mi ta rovinka začíná s krkem, no. Samá vesnice, tady je mrtvá černá kočka. Došly ti životy, no. No, i jsme další vesnici. Sereď. Sereď část horní čáp. Čepeň. Tyhle, to jsou názvy. No a dámy a pánové, jsme tady, Sereď, konečně jsme v Seredi. Tak, teďka hledáme Lidl 2,3 km rovně. Ne, že by dělal v Lidlu, ale oni mají dneska nějaký závody na kolech. A příbuzný dělá právě prodejce jízdních kol a má tam jakoby svůj stánek a říkal, že je u Lidlu. Takže jedeme za Lidlem, do Lidlu, k Lidlu. 2,3 km. Tak jsme asi tady, no. Ježiš Krista. Tak se měj. Dobře, tak. Ahoj. Takže dámy a pánové, jsme v Seredi, viděli jsme našeho posledního známého. Myslím si, že je to jakoby můj strejda, asi, já se nevyznám v těch příbuzenských vztazích. Prostě tady má táta bráchu, když má táta bráchu, tak je to můj strejda, ne, co? Takže asi tak. A teďka jedeme směr, nevím, jestli to řeknu správně, ale Banská Štíhavnica, něco takového. A pak se uvidí, no, co bude. Máme jednu hodinu. Měli by to být odsud daleko cca těch 130 km. Kudy jen, táto? Asi rovně, ne?
Měl by to být odsud 130 km, policajti? Jdeš policajti, ty vole. A policie, ještě jedu pomalu, ty vole. To byli tajný policajti. Stojí, dobrý. Jdu kam, tam nebo tam? Rovno? Ty jsi jistý? Že tam je Bratislava? My chceme opak Bratislavy. A to je Nitra, jo? Nebo to není dálnice, jo? Co potom táta blbne jako tady? Co potom tady jako vyvádí? Co potom byl táto za manévr jako tuto? Já myslím, že jsi na dálnici. Co to bylo za manévr? No protože jsem čumil na značku, říkám, jeli jsme na Nitru? No, a to bylo rovně, na dálnici. Tak vidíš, co dělá. Protože jsem čumil na značku, koukal si, říkám si, tyhle doprava, doleva a najednou koukal. A teď jsem si tam ještě herb, jo? No. Tak jsem nechtěl hned váma. Takže se otáčíme, jo? Ivana se má nespat. Kde? U Ivana. Já mu chtěl zamávat, pustil jsem svojitou tu dělal. Táto, ty to vedeš. Podíváme se, jak se otočí. Ku podivu docela dobře. Táto, ty jsi zabiják, tyhle. U toho se přesně bojím, že prostě nedává pozor. A pak to takhle dopadá, no. Přikázaný je směr doleva, jo. Já chci doprava, ale... Kašlu na značky. Smajlíček je rebel! Tak, aťka musíme sjet na sjezdu. Na sjezdu nějaká Žížavnice, nebo co takovýho. No, nazdar, kámo. Na dálnici, ve 135 předjedeš auto. No. Aby ti to vrátil, tak za chvíličku přijde 240. Takže dámy pánové, jsme nevím kde, tady nějaký krásný odpočívadlo. Já jsem si myslel, že jsme na dálnici. No, kde je výjezd? Kde je krásný nabouraný auto, kde je krásný, jo, to. Kde je krásný. Co je tato? To je tady vystavený, ne? Pěkný. Já jsem myslel, že to je nějaký odpad. A on to je normálně vystavený, ale. Pěkný jako, pěkně rozsekaný. Mají tady udělaný pěkný výjezd, že to není přes tu benzínku, ale takhle extra cesta, pěkný. Jste v protisměre, pěkný. Takže teďka jsme jakoby asi někde asi 20 km od nějaký ty Žijavnice, nebo jak se to jmenuje, já nevím. Tam budeme sjíždět a pak jedeme směr Banská Štíjavnica, říkám to správně. Nemám vůbec potuchy. Ale právě teď máme to 700 km za naší dovolenou, paráda. A tady krásný kopce, ale pěkný, moc pěkný. Opravdu Slovensko je krásná země. Klobouk dolů.
Tak. No a přesně toto se nauč. Myslím si, že tatínek bude tu spojku kupovat celkem často. Ahoj. Tak, Banská Štiavnice, doprava 15. Juhu! Tak, dámy a pánové, jdeme do Banské Štiavnice. Říkám to správně. Tady se nám nějak zatáhlo a ochladilo. Čeče. Máme tam příjezd za 20 minut, což je o ničem. A pak pojedeme zpátky, no. Zpátky pravděpodobně po dálnici. Po dálnici to pěkně sviští. Ještě uvidíme. To se ještě domluvíme s tačkou. Kudy, jak a proč. Hlavně ať neprší. Pád se tady nějak zatahuje. Teďka nám je káplo. Ty vole, já si jdeme srandu. Já na sebe nemám neprmok. Vážně asi začíná pršet. Já nechci, aby pršelo. Cesty nic moc teda, hoši. Cesty nic moc. Nazdar, kámo, máte se? Neprší nahoře. Ani nevím, kam jedu, jako jestli jdu tam nahoru. Asi jo. No. Na mě fakt kape, tyhle. Je, píše mi, abych zpomalil. To je to jako pojedeme jako celou dobu, jo? V obci. Si děláš srandu, ne? Kolik mi chybí do cíle? Do cíle mi chybí už jenom 11 km, ty krásu. Tam na té benzínce to bylo 17. Tady nějaký důl. Vejtřaska. Vejtřaska. Nazdar, kámo, skútr. Do skuter. Slovenská Banská AS. Autobus. A jsme v Kelu. Mhm. To mi řekni, jak také už dlouho jedu teda v té vesnici. Nazdar, kámo. Už je celkem dlouho teda. Koník. Ježiš, to byla ta silnice. No. To ti je prask teda. Jde mi nějaký horko. Je, naštěstí odbočuje. Respektive končí. No. A my? Čo, tady je zima? Tady je zima na frňák. Táto bacha, je tady štěrk. Au, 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 au. A mokro? Že by tady pršelo?
Jako kopce jsou tady pěkný, ale ta cesta taková nezáživná. To se mi to víc líbí na té dálnici teda. To člověk toho vidí i víc. Je vážně asi pršelo. Tak. Konečně jsme venku z té vesnice, která byla dlouhá tak 59 km. A teď se tady budu ho takhle tady pleskat za tím osobákem. No a kdyby tady bylo sucho a nejelo to auto, tak by to bylo možná i pěkný. Tak jsme vysoko nad mořem. Píšou 458 metrů. To není málo teda. To není málo. A prostě se mi za ním už nechtělo pleskat, no. Je to jednoduchý. Kam teď? Petu? No, teď jel bych na levice. Na co? Na levice, potom Nitro, to vypadá, že asi půjde mimo dálnici. To sami asi dal zpátky, nedáme, co? No, nevím, taky bych asi jel jinudy. Cože? Taky bych jel jinudy. No, takže levice a v levicích se dostat na to. No. Na co? To, že to nemám rychle. Nevím. V levicích se dostat normálně na Nitru potom. Levice, jo. Už se jako vracíme. Ale malinko si zajdeme, jo. A kde levice? Uděláme takový. Trošku níž. A nebo se vrátím níž za mě po dálnici. Levice? Levice? Tady vůbec nemá, tady je levice. Co? Jeď první, jasně. Takže jdeme směr nějaký levice. Ale Banská Štiavnica, jsme tu. A teďka jdeme směr levice a pak Nitra, říkám to správně. Nebo Trnava, asi ty dvě města pletu. Ne, jak to krásně bublá. Levice bude doleva, ne? Co? Bylo to doleva, ne? Teď nevím, no mám navigaci, tak ona se to přepočítá, že jo. Tak, levice rovně a 32 km doprava, no.
No já si myslím si, že s váma asi rozloučím, no. Protože kamery se mi vybíjí, respektive kamery jsou v pohodě, ale mám nedostatek paměťovek. Takže kdybyste mě chtěli podpořit můj YouTube kanál kvůli koupi paměťovkám, dole vám napíšu číslo účtu, kam mi můžete poslat jakou částku, já si za to příště koupím paměťovky, jo! Ne, dělám si srandu. Prostě jsem to podcenil, no, asi by se na ty paměťovky vejde víc. No ono prd. Pukanec, tyve. My jsme v Pukanci, tyve, to jsou názvy. Takže dečky, já se vám loučím. Ze Slovenska, tohle bude pravděpodobně poslední záběr, který natáčím. Páč mi to prostě mizí, to místo na těch paměťovkách. Vzal jsem si jich sebou málo, přiznávám. Takže mějte se krásně, užívejte si života a u dalšího videa, no. Já si tady ještě užiju pár kilometrů na Slovensku. A zítra do Česka, no, zpátky. K dnešnímu dní, respektive k dnešnímu okamžiku mám najeto 762 kilometrů. Věřím tomu, že dneska bude nějakých 800 pade určitě. Náštěrk. 800 pade dneska bude určitě. No a zítra nás čeká pade mě kolem 500, no. Kde to je cesta, tuto, kde dopad to vymyslel, tuto navigace, vole, navigace Garmin, tuto zase. Nic, končím, ale. Mějte se krásně, užívejte si života a u dalšího videa. Čau.